Vážené dámy, vážení pánové, milé hosty, ještě krátce z mé strany, ještě než začneme, tak úplně na začátku jsem také pozdravil pana starostu a to chci ještě pozdravit pana druhého starostu, pana Andrease Krensla. Takže děkuji za to, že jste k nám přišel. Samozřejmě jste přijel z největší dálky, takže ještě jednou děkuji a děkuji také ještě paní fotografce, mé paní, takže díky, že děláš fotky. Tak děkuji ještě jednou také za ten úvod a děkuji panu starostovi a nyní vítejte na udělování ceny, solární ceny. Máme zde 12 cen, ale půjde to trošku rychleji, protože někteří se nemohli dostavit a začneme hned tou cenou pro města a obce a díla ve městech a ta cena hned cestuje do Tyrolska, do obce Gerlos a dostane ji firma Step Ahead z Grácu. Takže je to cena, která jde na jedné straně do Tyrolska, z čehož máme velkou radost, a na druhé straně jde do firmy Step Ahead do Rakouska. Je to taková rakouská cena spolku, by se dalo říct, takže my zde teď můžeme přivítat pana starostu, kterému chceme také srdečně poděkovat a nositelé ceny se představí sami. Mysleli jsme si, že každému dáme tak 5 minut, takže jestli kdo chce každý něco říct, tak se prosím vejdeme do 5 minut. A teď srdečně gratulujeme k získání této ceny. Předávání ceny bude probíhat vždy zde, protože si to celé chceme také nafotit. A chci také ještě krátce upozornit na to, že velmi děkujeme také fondu Klima Fond, protože ten nám sponzoruje veškeré akce, nebo ne veškeré akce, ale hodně akcí. I minulý rok tomu tak bylo a pro nás je to velmi důležité, protože samozřejmě nejsme žádný bohatý spolek, spíše pracujeme na bázi dobrovolnosti, takže děkuji a poprosím o příspěvky. Vážené dámy, vážení pánové, tak já vás teď srdečně zdravím z Gerlosu, jsem velmi rád, že jsme mohli přijet až sem. A když nám před 3 týdny předali tu zprávu, tak nás to hodně překvapilo, takže já děkuji samozřejmě porotě za to, že nás vybrala. A co jsme v Gerlosu vlastně prosadili, co jsme tam udělali, tak Gerlos leží na výšce 1300 výškových metrů, takže jsme taková jako obec v alpinské oblasti, prožili jsme úžasný vývoj a všecko máme na základě sítě. A co se týká našeho zařízení, tak tam ale došlo k tomu, že jsme se dostali na určitou hranici, protože vy musíte vědět, že my zde v zimě máme dost hostů, až 5000 hostů, kteří k nám jezdí na zimní dovolenou, takže naše zařízení se dostalo na svoji hranici a stáli jsme před velkou výzvou. Ta výzva byla, jak zvládneme zvýšit výkon a to s tím, že máme vlastně omezený prostor. Ta elektrárna na biomasu stojí tam, kde jsme ji měli. Jsou tady 2 kotle, je zde vlastně pasivní získání energie. Máme zde velkou spotřebu v oblasti turistické špičky a je tam také lokální topná síť, takže pak jsme získali dobrý kontakt vlastně k obci jako firma Steps Ahead a tak jsme se rozhodli, že potřebujeme nové absorpční tepelné čerpadlo,
A to je něco, co by vyřešilo naše problémy s kapacitou. Takže co jsme udělali? Já, když to shrnu, využili jsme tuto novou technologii a ta nám také umožnila pracovat s teplotou z plodin a to se nám podařilo dostat až na 40 stupňů. To vlastně znamená, že to vlastně znamená, že jsme zde získali speciální techniku v zařízení, to vám ještě vysvětlí kolega Harald, a díky této technologii se nám podařilo snížit vlastně z plodiny a máme zde teplotu 40 stupňů, takže jsme se dostali až na 50 stupňů, ale díky tomu tepelnému čerpadlu jsme se dostali až na 60 stupňů, až na více než 60 stupňů. Takže když ten systém zapojíme, tak zde získáváme vlastně spolehlivé konstantní hodnoty v hlavní zátěži. V lednu a únoru se nacházíme dokonce lehce nad těmi původními hodnotami a získáváme tady navíc 1200 kV, které dodáváme přímo do sítě. A to je senzace. Zpětné získávání tepla a ta míra vlastně využití tepelného čerpadla, tak vlastně odpovídá vlastně dalšímu tepelnému výsledku, je to asi 3000 MWh, takže to je vlastně něco, co nám umožňuje vlastně prodloužit využití skladu na štěpku, takže teďka vlastně topíme pomalu s tím stejným materiálem, ale o týden déle. Takže jsme s tím spokojeni, co se týká našeho provozního personálu, tak ti jsou teď vlastně v pohodě, jsou relaxovaní, protože sice říkají, je to zase něco nového, je to více práce, ale už si všimli toho, že ta věc funguje a jak ta věc funguje, vám vysvětlí Harald Blažek. Tak děkuji. Proč je Gerlos vlastně takovým vzorovým projektem a proč je to pro Rakousko důležité? To je to, o čem chci hovořit a tomu se chci věnovat více než samotné technice projektu, ale přesto jenom pár dat. Co se týká amortizace, tak tady máme 5 až 6 let, to nechávám na posledním řádku, to je také důležité říci, ale krátce k té technické věci celé záležitosti. Vidíte tady vlastně schéma toho tepelného čerpadla, jedná se vlastně o chlazení spalin a o zpětné získávání energie. Máme zde také absorpční čerpadlo, protože ono je vlastně poháněné teplem a nepotřebuje žádnou elektrickou energii. A když se podíváme na levou stranu, tak nahoře vidíte vlastně hodnoty pohonu a dole je to hodnota 700 kW do 0,7 kW, to získáme ze spalin a na pravé straně vidíte pohon plus výkon spalin a to je to, co se nám zde odvádí. Takže i to teplo, které tady vzniká, se nestrácí, ale vypouští se na druhé straně. Takže když to shrnu, tak tady vlastně nedochází k žádným ztrátám, šetří se provozní náklady a je tam vlastně pořád o 0,7 kW více, takže to je věc, která se tady určitě vyplatí a v Gerlosu to byl vlastně ten první projekt, kde jsme neměli 150 stupňů a kde jsme také měli vlastně kotel na páru, ale tady je to něco jiného, tady je to teplovodní kotel, takže proto také říkám elektrárna a k tomu se ještě dostanu a tady je také důležité vědět, že jsme skutečně vzorovým projektem v Rakousku. No já jsem sám se teďka spletl, ale chci vám na to ještě říct, že
My tady v Rakousku máme ještě dalšího podobného zákazníka v Seekirchen. Tam jsme chtěli zlepšit vlastně efektivitu biomasy, ale solární energie byla vlastně ještě lepší, protože se dá provozovat i v těch studených dobách, ale ještě vám chci ukázat ten význam v rámci Rakouska. Máme tady asi 2,5 tisíce elektráren na biomasu a pokud to chci ještě optimalizovat, tak tady prakticky vlastně nevznikají žádné provozní náklady a máme zde zlepšení 25%, takže to si teď propočítejme na 500 elektráren, ve kterých se to dá použít. A netýká se to pouze těch samotných tepláren, ale je to důležité pro celé Rakousko, anebo ještě pro jiné země. Teďka zrovna startujeme partnerství se Švýcarskem, takže těch 500 je určitě už překonáno. Kdybyste měli technické otázky, tak se potkáme u kávy a já vás teď nebudu zdržovat. Tak děkuji, moc krát děkuji a tak srdečně gratuluji. To už vlastně byl téměř referát, ale dobrý referát. Tak cenu za průmyslové, obchodní a zemědělské provozy nebo firmy vypadá tak, že zde máme 3 vítěze. Je to za prvé firma Xelmalk Food, která vyrábí vlastně živiny nebo vyrábí vlastně krmivo, asi 700 tun denně, takže je to obrovská firma z Jižního Štýrska a máme zde kolegu Leitnera, který je také členem představenstva a také organizuje ty kulaté stoly solární energie a ten nám také firmu představí. Tak, také přeji pěkné odpoledne, jmenuji se Norbert Leitner a jsem vlastně zastupitelem Eurosolar Austria a co se týká mé profese, tak já často chodím do průmyslových provozů a čeho jsem si všiml v posledních letech je to, kolik je tam vlastně předpisů a kolik předpisů také vzniklo s ohledem na výrobu energie. Máme zde také zajímavé průmyslové provozy a pokud se ty tady objeví, tak to samozřejmě hned dám vědět Eurosolaru a snažím se vždycky firmu motivovat k tomu, aby se účastnila předávání těch cen. A většinou mi trošku přikyvují, takže teďka zde jako zástupce chci podat zpravodajství o firmě Xelman Food. To je firma, která vyrábí krmiva a to poměrně velké množství. Tady vidíte, jak to vypadá, fotil jsem to z okna, jsou tam taková vysoká sila, která jsou vysoká 40 až 60 metrů a mají velkou řídící techniku nebo ovládací techniku, takže je tam také to, co jsem firmě Xelman navrhl, mají totiž velké množství volné plochy, a mají tam také fotovoltaiku a ta má 3 MW, takže to není jenom ten první krok, ale je to ten nejdůležitější krok, který firma Xelman udělala. A u těch přípravných rozhovorů, tam jsem se vždycky ptal na všechny ty data ve firmě, ptal jsem se samozřejmě na zásobování energií a během rozhovoru jsem zjistil, že tam funguje takové motto, že prostě štýrská krev je štýrská krev, takže každý prostě přísahá na to, co má a snaží se být vlastně nezávislý na těch energetických koncernech a tak proto bych řekl, že si tam každý dokázal představit, že si tam ve firmě postaví tady takovéto zařízení. Takže v rámci mé prohlídky se
firma a já jsme si podali vlastně ruku a bavili jsme se o této fotovoltaice 3 MW a věděli jsme, že tam také musí být zásobník se správnou kapacitou. Takže poprosím o další folii. Tady vidíte data k té fotovoltaice, jsou tam 3 GW, je tam také výkon, je to skoro 7600 fotovoltaických modulů a je tam 7500 kabelů, což je fakt šílenství. Poprosím zase o další folie. Jak jsem říkal, v roce 2010 se už firma Xelman vydala na cestu energetické soběstačnosti, měla vlastně zařízení na bioplyn, ale bylo k tomu potřeba pára a ta pára se tady vlastně vyrábí pomocí bioplynu a v roce 2022 se firma Xelman rozhodla, že potřebuje ještě podporu ve formě fotovoltaiky na střeše, která vlastně podporuje ten pární kotel. Takže vidíte, zatím ještě vidíte pěkné štýrsko a vlevo vidíte tu fotovoltaiku, to zařízení. Tak já poprosím zase o další folii a tady vidíte, že tam není jenom jedno stanoviště v okrsku Feldbach, ale ještě existuje další stanoviště s mlýnem a s pěknými sklady, které se pronajímají, a tam jsem narazil na 400 kW ve formě fotovoltaiky na střeše. Je to vlastně ve formě takové folie a fotovoltaika a moduly jsou od firmy DMS Energy a jsou integrované přímo ve folii. Takže si myslím, že tak netrpí nějakými povětrnostními vlivy nebo přírodními katastrofami jako cokoliv ostatní. Tady je to více flexibilní a myslím si, že by se to také mělo používat v dalších technologiích na několik procent. Jak je zatím filozofie firmy Xelman v těchto stanovištích, hlavně ve Štýrsku, říká, že se vlastně firma snaží vyrábět si vlastní energii, ať už elektrickou energii nebo teplo. Děkuji za pozornost. Tak a já ti, Norberte, také děkuji za to, že jsi převzal tento příspěvek, a další cena v této kategorii jde do firmy Wienerberger, která je ještě větší než firma Xelman, a firmu Wienerberger zná v Rakousku prakticky každý, takže ji nemusíme nějak zvlášť představovat. A z firmy se bohužel nikdo dnes nedostavil, ale ve firmě je jasné, že získali cenu za elektrickou pec na výrobu cihel, kdy vlastně cihly se nevyrábí pomocí zemního plynu, ale pomocí vlastně tohoto zařízení, takže zde dochází ke snížení CO2. A cena je vlastně za takzvané green bricks a vlastně firma doufá, že se to všecko dobře prosadí i na trhu, takže gratulujeme firmě Wienerberger, ale protože se nikdo nedostavil, tak cenu firmě předáme až později a já přejdu k tomu dalšímu projektu v této kategorii. A to je projekt, kdy tady někoho máme. Takže floating fotovoltaika, plovoucí fotovoltaika, Eco Wind Sonnenstrom Erzeugung z GmbH. Toto zařízení plovoucí fotovoltaické elektrárny. Máme zde zástupce společnosti EVN. Je to tedy plovoucí fotovoltaická elektrárna. Já gratuluji firmě, která to stavěla, gratuluji EVN.
společnosti distribuční a předáme cenu a pak nám prosím představte projekt. Vážené dámy a pánové, také já bych jménem naší společnosti chtěl poděkovat za udělení této ceny. Je to pro mne velkým potěšením a osobním potěšením, že velké nasazení, které proběhlo pro tento projekt, který vyžadoval dlouhodobé procesy povolování, že se to nakonec vše podařilo. Prosím, další slide. Já bych nyní krátce vám rád poskytl přehled tohoto projektu. Majitelem je projektová společnost EVN Sonnenstrom Erzeugung GmbH, 100% dceřiná společnost EVN. Zadavatelem tohoto projektu nebyla samotná EVN, ale byla to obec Grafenwörth, pan starosta Riedl a rodina Weiss z firmy Ecowind St. Pöltenu. EVN teprve po zahájení toho povolovacího řízení v roce 2020 do projektu a projektového týmu vstoupila. Schvalovací proces trval více než 2 roky. Bylo to daleko delší dobu, než jsme doufali pro tento typ plovoucí fotovoltaické elektrárny. Potřebujete 4 povolovací řízení, elektricita, to znamená stavební technika, pak ochrana přírody, pak vodní právo a nakonec ještě vlastně se povoluje řízení, kde vlastně se povoluje plavba loděmi, které provádí kontroly vlastně těch zařízení, takže i vlastně plavební právo tam hraje roli. Takže když poprvé máte co dočinění s takovým úplně novým nápadem, tak hodně takových úřadů vlastně je opravdu z toho hodně zaskočeno, podle jakých směrnic vlastně mají takový nový projekt schvalovat. Realizace pak probíhala s jiným projektovým partnerem, protože to mělo vlastně dotační důvody. Firma Ecowind je vlastně fáze realizace byla relativně rychlá, to je jedna z výhod této výstavby. Trvalo to pouze 4 měsíce postavit tuto fotovoltaickou plovoucí elektrárnu. Pár údajů, parametrů toho zařízení. Máme výkon 24,4 MW, používali jsme malé moduly z 540 W, takže je to více jak 45 000 prvků modulů, 158 měničů. To má ten důvod, že jsme potřebovali velmi kompaktní stavební provedení a když ty transformátory bychom měli na zemi namontované na pevnině, tak bychom měli velmi vysoké zatížení vlastně už jenom kabely, tak to jsme je umístili přímo vlastně také jako plovoucí. A napojení do elektrické sítě je 7 km vzdálenou ve Stratzdorfu, tak jenom vlastně toto napojení to stálo 1 milion euro, to vedení kabelů vlastně. Samotné zařízení pokrývá plochu 14 hektarů, což je 42% vodní plochy a vyrábí proud a v hodnotě zhruba 7,5 tisíc domácností, tedy spotřeby 7,5 tisíc domácností. Co jsou výhody takového zařízení, takové fotovoltaické plovoucí elektrárny? Jak jsme slyšeli od předřečníků, tak fotovoltaika byla v Rakousku dlouhou dobu tak trošku opomíjená. Většinou se jednalo tak o 300 MW ročně a teprve před pár lety to vyskočilo na více než 1,6 GW. Celá ta diskuze kolem těch cílů výstavby, a existují také studie, kde se poukázalo na to, že ne všechno, co se požaduje od fotovoltaiky, může být nebo bude montováno na budovách a střechách. Abych mohl využít totiž střešní plochu, tak potřebujete hodně faktorů splnit a proto bude určitě také velká část fotovoltaiky také probíhat na volných plochách. Bohužel vznikla diskuze, kde
mezičase tedy fotovoltaika na volných plochách velmi negativní příchuť. To samozřejmě vnímáme všichni, vnímáme to při rozhovorech z politiky, zástupci obcí. A jestliže tedy mám nevyužitou vodní plochu použít na fotovoltaickou elektrárnu, tak by se vlastně řeklo, že to je vlastně šťastná volba, ale bohužel nadále to zůstane asi výjimečným případem. Proč? Protože taková plovoucí elektrárna se bude nadále schvalovat i podle vlastně toho, jak se schvalují třeba i budovy. To znamená, ověřuje se tam nosnost a tak dále. A my máme velkou nevýhodu v Rakousku třeba zatížení sněhem. Ty normy jsou velmi nevýhodné pro taková zařízení, takže může se to využít pouze v zónách, kde je sněhové zatížení 1 a 2. A takže, jak jsem ji říkal, velmi náročná správní řízení, takže to dává smysl jenom na vodních plochách nad 10 hektarů, těch také moc není. A navíc ještě v Rakousku se takové zařízení smí budovat jenom na uměle vytvořených vodních plochách. Což vlastně je tento případ tohoto vlastně již uzavřeného této lomu, štěrkopískového lomu, který je zatopený. Měli bychom bývali ještě několik projektů nachystaných, ale tady je potřeba zhrnout, že napojení na síť jako takové je jedním z takových zlomových bodů při výstavbě obnovitelných zdrojů energie, takže my osobně v Dolním Rakousku zatím nevidíme mnoho dalšího potenciálu pro plovoucí elektrárny, ale těší nás, že jsme vlastně sami bez nějaké velké podpory dokázali poprvé v Rakousku takhle velké zařízení vybudovat. Ve střední Evropě patříme mezi ty úplně největší elektrárny. Pouze v Holandsku jsou obdobné elektrárny, tam mají dokonce 40 MW, ale tam jsou velké rybníky. To nesmíme zapomenout. Takovým kritickým bodem je také velikost. Jak jsem říkal, 43% vodní plochy jsme zakryli a tam pak máte problémy s vodními právy. Nebo povolení podle vodního práva dostanete jenom tehdy, když prokážete, že nedojde ke zhoršení spodních vod. A jelikož nejsou referenční zařízení a prakticky žádné vědecké studie, tak ty dopady na té vodní plochy nemohu porovnávat u velkého rybníku v Holandsku, kde jsou pokryly jenom třeba 5%. A tak jsme se omezili právě na těch 42%, což nám uložili vlastně úřady. A možná dokonce budeme muset zabudovat hloubkové vlastně větrání, okysličování vody. Ale máme to velké štěstí, že jsme dostali i vlastně povinný monitoring prvních 10 let sledování vody, je to zhruba hloubka 10 metrů, takže tam sledujeme v tom monitoringu a bude se tam ukazovat, jestli jsou nutné ještě nějaká další opatření, tak jak jsme je naplánovali, nebo jestli to bude stačit tak, jak je to provedeno. Další výhodou plovoucí elektrárny fotovoltaické je, když je to u těchto vlastně štěrkopísoven, že tam máte relativně volnou, měkké podloží a je to zvenku vlastně se to velice těžko rozeznává, máte tam relativně klidné břehové zóny, máme velké odstupy od břehů, takže lana jsme zvolili vlastně tak, že je to spojeno tedy s břehem. A vidíte tam na obrázku z dálky vlastně, že tam nevidíte žádná kotvící lana. Ta kotvící lana jsou zatížena tak, aby prostě lana byla vždy pod vodním povrchem. To je velice důležité i kvůli ptactvu, právě vodnímu ptactvu. Kompaktní způsob výstavby, to už jsem říkal, další výhoda je také vlastně odpařování vody, spodní vody, když je zakrytá ta vodní plocha, tak to redukuje faktor odpařování, což může být dobré také vlastně pro nádrže s pitnou vodou, ale to není náš případ a voda má relativně konstantní teplotu na rozdíl od vzduchu, takže má to samozřejmě také pozitivní vliv na efektivitu, protože fotovoltaický modul, u něj se mění efektivita, čím teplejší je samotný modul, takže když pod ním máte vlastně něco chladného, něco, co chladí, tak v porovnání s tou venkovní teplotou, tak samozřejmě docílíte mírně lepší efektivity.
A když se podíváte na toto zařízení v Grafenwörthu, když se na to budete podívat, tak můžete samozřejmě, abyste si mohli udělat svůj obrázek, lidi mě kontaktujte, abyste viděli, jak se to tam vlastně, ty bermy, jak se tam podařilo renaturalizovat. A je tam spousta ptactva, kachen, ryby jsou tam, k rybám je možná ještě také takový příběh. Vlastně v těchto rybnicích, kde vlastně tedy se ukončila ta těžba štěrkopísku, tak tam ryby nebyly, takže tam bylo potřeba udělat rybí osádku. Nakoupilo se 4 tuny ryb, aby se tam ta vlastně populace ryb zase tedy uchytila a máme tam vlastně už velmi dobrou rybí populaci. Tady ještě 3 fotografie z doby výstavby. Měli jsme 2 hektary velkou vlastně montážní plochu, kde jsme všechno připravili a ten materiál musel být ve stejnou dobu na tom místě. Můžete si představit, kolik se tam vlastně se skupilo modulů, tráv a těch plovoucích prvků, takže jsme opravdu potřebovali plochu 2 hektarů, kde jsme vlastně využili zemědělskou plochu na to nachystání a ta zemědělská plocha byla potom zase zpět uvedena vlastně do původního stavu. Teď jsme dostali povolení, že dostaneme další vlastně možnost budovat tedy ve volné ploše, a to sice 1 hektar půdy, kde budeme mít tedy fotovoltaiku ve volném prostranství. Tady vidíte obrázek, kde už se spouští tedy moduly, smontované a spojené moduly přímo do vody, a obrázek úplně vpravo ukazuje, jak tyto solární lodičky vlastně připojují tedy k těm již stávajícím modulům na vodě. Je k tomu pěkné video, které vám teď nechci ukazovat, prosím teď další slide, můžete se na něj kdykoliv podívat na YouTube, jenom si poznačte ten název Leuchtturm projekt Floating PV, je to asi 10 minut dlouhé video, můžete se na to podívat a můžete tam sledovat, jak takové vytvoření, vlastně taková produkce plovoucí elektrárny funguje. Máme dotazy? Tak pokud ne, tak já děkuji za vaši pozornost. Takže skvělý projekt, děkujeme mnohokrát. Projekt cenu za solární výstavbu dostává také firma Anton Paar z Grácu. Je to firma, která se zabývá měřící technikou, která postavila vzorovou kancelářskou budovu a pana profesora Schnitzera poprosila, aby zde projekt krátce představil, a on to učiní. Děkuji vám. Nejsem součástí projektu, ale budu tedy zpravodajem. Tak. Já vám tady něco řeknu o ničem, o čem toho moc nevím, ale pokusím se. Takže prosím, první slide, to je ta nová budova, otevřená v prosinci loňského roku. Je to tedy 4 pro 1000 zaměstnanců a má to 26 800 m2, tedy plochy kancelářské a firemní budovy, takže je to obrovská budova a je ta firma známá pro své sociální angažmá, má vlastní školku, tato společnost, a všechno je jako bioregionální a tak dále. A jádrem, srdcem této vzorové budovy, to vidíte na dalším slajdu, to je vlastně zásobník ledu, který má objem asi 1500 kubíků, který tedy slouží jako sezonální zásobník. Já to vysvětlím teď po létě, je to samozřejmě teplé vlastně tím teplem s klimatizací a teplé ze solární energie, k tomu se ještě dostanu. A aby se to mohlo používá se to v zimě tepelným čerpadlem pro vytápění a ten zásobník ledu se nachladí ta voda tak, než vlastně zamrzne, takže je tam toto teplo vlastně vznikající krystalizační energií, tedy přeměny ledu na vodu, se tedy využívá toto odpadové teplo. Pojďme na další slide, tady vidíte také
vlastně zřízení otevřených solárních absorberů. Možná to vypadá zvláštně, jinak než jste zvyklí se solárního využití. Není to izolované, proč ne? Protože všeobecně vlastně se tam pracuje s tou okolní teplotou, to znamená to teplo, které se tam prostě projeví díky slunci nebo difuznímu záření nebo chlazením ochlazováním tepla vzduchu, tak se okamžitě vlastně dostává pomocí tepelných čerpadel do toho zásobníku ledu a tento kolektor má vždy vlastně teplotu okolního prostředí a to má tu velkou výhodu, že také večer, když vlastně vlhkost vzduchu by mohla jít na bod vlastně mrazu, tak dochází vlastně ke kondenzaci a i ta energie vlastně v rámci té kondenzace se využívá a vše se dostává tedy do toho zásobníku ledu toto využití a pomáhá to tedy k tomu namražení dole. Nedokážu vám teď přesně říct tu úroveň efektivity, každopádně je tam využíváno veškeré možné teplo nebo energie tepla a změn teplot. Je to 182 těchto otevřených solárních konektorů, navíc ještě provozují 71 kW pík fotovoltaiky a to ještě celé to zařízení tedy podporuje. Prosím ještě další slide. Tady vidíte celkovou tu firmní budovu, kancelářskou budovu, ta zařízení a v budově, kde to není moc vidět, máme tedy chlazené a vytápěné plochy a jsou tam dvě velká atria pro prosvětlení budovy a je tam také automatické stínění, tak aby vlastně se redukovalo zatížení teplem v létě, ale přesto se využilo sluneční světlo. A je to všechno samozřejmě přizpůsobeno tomu, jestli se v místnostech nachází osoby či ne. 60 milionů stála ta investice a snažili se zapojit hlavně regionální podniky a firma samotná je z Grácu, takže používali firmy dodavatelé z regionu. A 3 roky bude nyní nezávislý výzkumný ústav vlastně měřit a zkoumat celou tuto budovu a dokážete si představit, že řízení vlastně pomoc těch solárních absorberů a toho všeho, co tam je instalováno, není zrovna jednoduché, takže bude potřeba to prostě sledovat tu cirkulaci, ten způsob provozu a sledovat to, jakou efektivitu to dociluje, jak to funguje a za 2, za 3 roky uvidíme, jak dobře to funguje. Děkuji vám. Děkujeme panu profesorovi za jeho referát a za převzetí tedy ceny a dostáváme se k ceně regionálních spolků. Jedná se o projekty regionální energie a tady cenu dostává KEM, klima a energetická region Tajatal. Tady je to tady vlastně Dobrsberg, klima a energii model region Tajatal a pan starosta Ramharter z Weidhofenu Detail nebo Martin Lichauer. Nevím, kdo převezme cenu, samozřejmě nejdříve předáme cenu a pak tedy poprosím někoho z vás, abyste tedy představili projekt. Takže krásné odpoledne přeji všem. Jmenuji se Kristina Hirsch, jsem manažerkou KEM Zukunftsraum Thailand a my jsme tady dnes jakožto pilotní region větrných elektráren, modelu zapojení obyvatel do větrných elektráren, což vlastně začátkem minulého roku bylo vlastně instalováno nebo zařízeno. Bližší popis projektu, o to poprosím o 2 pány po mé levé ruce. My máme celkem 5 stanovišť větrných elektráren. Hlasovalo se Weidhofen, Karlstein a
a Weidhofen Grossiekarts. A dnes tady máme pana starostu Ramatera z Weidhofenu Andataja a také pana místostarostu a Národního hradu pana Lichauera a já jim předám slovo a oni určitě dokáží nejlépe vysvětlit, co se tedy v našem regionu začátkem roku odehrávalo. Děkuji. Nejprve mnohokrát. Já možná historicky vysvětlím, protože už se mě to téma dlouho týká. V roce 2013 už vlastně byl takový první pokus o projekt větrné elektrárny v obci Grossiekarts Weidhofen, tam, kde vlastně jsou hranice těch obcí a tenkrát v okrese již na politické úrovni probíhaly diskuze o tom, kde umístit do budoucna větrné elektrárny a jak to udělat. I jak si to domluvit mezi obcemi, protože jsme viděli, že dříve bylo řada projektů, kde potom obce mezi sebou se o to dohadovali, kdo dostane prostě tu lokalitu, kdo to bude profitovat, kdo nebude profitovat z větrné elektrárny a v roce 2013 už k tomu probíhaly první diskuze. No a právě u nás v okrese už tehdy vlastně hlasovalo o větrném parku, kde jsme se domluvali politicky na tom, nejednou v jaké obci nakonec bude elektrárna zřízena, ale řekli jsme si, že má profitovat nejenom samotná obec, kde ta větrná energie se produkuje, ale má profitovat i ta okolní obec. To znamená, definovali jsme vlastně větrný park jako takový a nejenom to místo, kde stojí samotná elektrárna, takže část zisku, část peněz jde také do spolku KEM. To je spolek, který se skládá právě z 15 obcí v tom našem okrese a tím pádem už docházelo k takovému prvnímu přerozdělení těch zisků nebo těch odměn. A pak ten větrný park Grossiekarts sice byl pozitivně vnímán obyvatelstvem, tak přesto díky zónování nebyl schválen a nakonec v létě loni byly najednou obrovské diskuze kolem nového zónování a najednou by něco šlo a najednou se to rozjelo a najednou bylo spousta projektů, které byly v okrese vlastně v diskuzi a pak se ta myšlenka toho parku obnovila a všechny obce najednou říkali ano, my se postaráme o to, aby také profitovaly sousední obce a tak jsme v rámci těch již rýsujících se vlastně průzkumů mezi obyvateli a hlasování o tom, tak jsme to celé vlastně začali vnímat jako daleko zajímavější. Nejenom, že se to rozdělí ty profity do těch okolních obcí, ale bylo také to vlastně pravidlo, že všichni občané a obce, které budou kde se přímo bude vlastně instalovat, tak tam budou mít maximální hranici vlastně za cenou proudu, ekoproudu, takže ti, co vlastně se pro to rozhodnou, tak tam budou mít vlastně cenový strop u ekoproudu. To nám bylo přislíbeno na 10 let, že nebudeme platit více než 11,9 centů za kilowatu. Když to bude někdy levnější, tak ti lidé mohou někde přikoupit i levnější, ale měli jeden slib, že na 10 let budou mít 11,9 centů, což nebylo nijak samozřejmé. A to musím poděkovat takovou kolegovi starostovi, také se nám podařilo vytvořit energetické sdružení v našem okrese, kde tedy v rámci obcí můžeme mezi sebou proud sdílet a díky tomuto sdružení má být využit proud z větrných elektráren a díky tomuto sdružení máme nejenom levnější proud, ale profitují kromě těch samotných obcí, kde jsou větrné elektrárny, tak profitují i další obce. A to byl ten další efekt toho zapojení a podílení se občanů. Šlo o to tedy zapojit lépe obyvatele a máme tady pár zástupců, vlastně třeba z Fridays for Future. Viděli jsme, že hodně lidí, a myslím si, že třeba Thomas Göttinger by to také mohl tady potvrdit, hodně lidí se zabývali tímto tématem a šlo o to, abychom prostě dělali tu osvětu. A to si myslím, že je také velice důležitá část tohoto zapojení obyvatelstva a podílu obyvatelstva na tom, aby se to dalo lépe využít. A pod čarou řečeno vznikl opravdu pilotní projekt a regionální projekt s podílem občanů na tomto projektu.
kde počínaje cenou energie, energetická sdružení a tak dále, se tak podařilo spolu zapojit občany na větrné energii, jako se to nepodařilo nikde jinde v celém Rakousku. A to si myslím, že bylo spolu s jedním důvodem, proč jsme byli navrženi pro udělení solární ceny. A Josefe, možná ty bys si ještě něco řekl, něco málo k těm energetickým sdružením, jak to funguje s tím vyúčtováním, ale ty to máš dobře pod kontrolou, protože ty děláš sám i to vyúčtování, takže nám o to určitě něco řekneš. Děkuji mnohokrát, také já vám smím popřát pěkné odpoledne. Josef Ramharter, moje jméno, jsem starostou obce Weidhofen a Nataja a dva aspekty tady byly řečeny. To jedno je to energetické sdílení, tedy to sdružení. To cílem tedy bylo, aby naši občané mohli profitovat z budoucího projektu větrné energie. A já velmi doufám v to, že se podaří, aby opravdu občané z toho mohli profitovat. A s provozovatelskou společností VEB, což je vlastně společnost, která sídlí nedaleko od nás a jsou spolu v projektu zapojení, tak pro nás to bylo také důležité, abychom právě mohli nechat profitovat samotné obyvatele, a to prostřednictvím těch energetických sdružení. To znamená 6% těch plánovaných aktuálně 13 zařízení, to je 10,2 MW, tak 6% z této energie, která se tedy použila pro energetické sdružení a bude to využito tedy místním obyvatelstvem. Domluvili jsme se na ceně, která se pohybuje na 8,5%, to znamená, ty ceny, o kterých jsem mluvilo, tak jsou ceny bez daně, takže 8,5 centů za kWh bez daně budeme tedy účtovat za energii za kWh, a to výjimečné na tom je, že tato cena nebude valorizována, to znamená, nebude to indexováno a opravdu to je nastaveno na životnost těch větrných elektráren. A bude určitě tím pádem možné realizovat projekty jako ten následující, a sice plánujeme vytvoření, vybudování vlastně kluziště a umělého vlastně zimního stadionu, a to je samozřejmě závislé na energii a na ceně energie. A co ještě víme, že přinesl tento projekt větrné energie, je to velmi dobrá shoda v okrese, protože na tomto umělém kluzišti, na té ledové ploše se bude podílet všechny okresy, takže máme podporu celého okresu, máme garantovanou cenu elektrické energie a to nám umožní vlastně toto celé vlastně zrealizovat. Já ještě jednou děkuji za cenu a přeji vám všem ještě pěkné odpoledne. Děkuji vám. Tak děkuji. Děkuji za celé představení a myslím si, že v celém Rakousku jsme všichni zachytili to, že probíhala různá hlasování ohledně energie. V některých případech jsme byli úspěšní, v některých ne. Například ve Waldviertlu to bylo lepší než v těch alpínských regionech, ale zase jsme na tom byli ve Waldviertlu hůře než v oblastech, kde není tolik hor. Takže, ale my se také dostáváme k další ceně a ta další cena jde s podobným směrem. Je to cena za média a komunikaci a tady cenu získává pan Thomas Göttinger, který zde stojí za všemi těmi rozhovory ohledně větrné energie a já si myslím, že to byla velmi úspěšná metoda komunikace a projekt komunikace, který nám tady ve Waldviertlu hodně pomohl s prosazením energie a já mu chci gratulovat. Tak zdravím vás, vážené dámy, vážení pánové, já mám samozřejmě velkou radost a chci vám také ještě jednou poděkovat. Chci poděkovat Eurosolar Austria za to, že jsem cenu získal. Chtěl bych se také krátce představit. Jsem podnikatel Cruz Seacats a takže jsem to neměl až tak úplně daleko a to, co produkujeme, tak to jsou dezerty pro hotely a gastronomické provozy. Máme 40
zaměstnanců, možná vám také hned ukážu další folii. A pro nás je totiž důležité to, co je tam napsáno. A pro nás je důležité vyrábět kvalitní deserty s takzvaným Umwelt Plus, to znamená s plusem pro životní prostředí a chceme vlastně vyvážit ten poměr nákladu a ohledu na životní prostředí, takže se vždycky podíváme na to, abychom samozřejmě měli zisk ve výrobě našich výrobků, abychom na to nedopláceli. A také se díváme na všechny oblasti a všude tam, kde to jde, na to, jakým způsobem můžeme brát ohled na životní prostředí. A proč jsme tady, tak to je oblast energie a oblast otázek s ohledem na energii, kdy se samozřejmě jedná o to, že máme velkou budovu, máme fotovoltaiku, ta je, si myslím, že platí v každé nové firmě, pokud máte plochou střechu, tak pak se to určitě stává povinností pro každou firmu. A my máme také zařízení na štěpku a naším dalším krokem bude velké využití energií, dobrých energií z dlouhodobého hlediska a v dlouhodobém hledisku se chceme také zabývat tím, co si myslím, že by se mělo stát, a to jsou větrníky a větrná energie v naší obci, nejenom v Groß-Sickharz, ale v celém okrsku. Takže myslím si, že k tomu dojde, poprosím se o další folii a tady se jedná o to, že jsem minulý rok na podzim si zase všiml to, že protivníci větrné energie získávají stále více na síle, že jich více než těch, co za větrnou energii stojí. Takže to mi hodně vadilo, chtěl jsem proti tomu něco podniknout a rozhodl jsem se pro organizaci tzv. Větrných rozhovorů, to je takové zvláštní slovíčko, ale co to vlastně je větrné rozhovory nebo rozhovory s ohledem na větrnou energii, na to se můžeme také podívat. No a v těchto rozhovorech jde vlastně o to, že jsme si také mysleli, že máme málo informací, takže jsme zorganizovali 5 takzvaných větrných rozhovorů, a to v každé z těch obcí v našem okrsku a všude tam, kde se ty větrníky a větrné elektrárny měly postavit. Mým heslem vždycky bylo to, že ti návštěvníci a ti lokální obyvatelé by měli přijít na naši akci a nejde o to je přesvědčit, ale o to, aby si získali informace. Tedy o to, aby měli lepší informace, aby se o to téma zajímali a potom mohli hlasovat pro nebo proti větrné energii. Takže to skutečně pro mě to byla taková kompletně nová oblast. Musel jsem vystoupit ze své komfortní zóně a já se celý svůj pracovní den zabývám pečením dortu, takže pro mě to opravdu byla velká výzva. Všecko se to seběhlo poměrně rychle a vlastně šlo o to, že jsem potřeboval vlastně také velký tým kolem sebe. Mám tady Christiana Fabiana, to je člen našeho týmu, ten je u nás normálně zodpovědný za produkci, ale také velmi pomohl při organizaci těch větrných rozhovorů, také s propagací na internetu, takže děkuji. A co jsme tam vlastně udělali, tak dívali jsme se na to, abychom si posvítili na různé oblasti našeho života, abychom pozvali různé hosty a
A také na to, abychom zohlednili to nejdůležitější, a to je například pozvání odborníků na vodní hospodářství a na spotřebu vody. A ty jsme poprosili, aby se podívali na vodní právo, a také jsme pozvali odborníky, lesníky, kteří nám mohli podrobně povyprávět, co se stane v okolí nebo co se nestane, takže jsme zde dohromady měli 18 hostů a také jsme zřítili webovou stránku wingespräche.at. Tam jsme to všechno zveřejnili a objevilo se nám tu více než 80 otázek. Na ty se můžete také podívat na té webové stránce, kde jsou i odpovědi. Ta webová stránka bude existovat i nadále, takže se zde každý může informovat a myslím si, že k takové situaci dojde v Rakousku ještě častěji. Dojde určitě i častěji k tomu, že stavba větrníku bude mít své příznivce i odpůrce, takže ta stránka by měla sloužit k tomu, že se zde podchytí starosti všech lidí, že se zde podchytí otázky, co se stane v mém okolí a že lidé budou mít možnost na tuto webovou stránku kliknout a získat zde různé informace k různým oblastem a dočíst se zde všechno, co potřebují. Tak, co jsme ještě udělali? My jsme se dostali do zpráv z Dolního Rakouska a do zpravodajství a v lokálních novinách v 7 vydáních se nám podařilo uvést informace pro obyvatele, kteří se k rozhovoru nedostavili nebo kteří nemají přístup k internetu. A tam já jsem vlastně v těch vydáních zevidoval všechny důležité informace a ty jsem tam publikoval, proto abychom je byli schopni dostat do širší veřejnosti. Každý se tedy mohl získat aspoň nějaké další informace a více informací. To, co mě bavilo, bylo to sice náročné období a jak jsem to všechno měl za sebou, tak jsem si říkal, a teď jdu zpátky do pekárny a tam jsem. Děkuji. Tak děkuji také Tomasovi, děkuji a také srdečně gratuluji. Viděli jsme také, že mám fotku. Pak jsme měli zde 2 zástupce hnutí Friday for Future, těm bych chtěl také poděkovat, protože tato organizace nám také pomohla, vydala vlastní brožuru k větrné energii a k tomu, co se vlastně děje v lese a v celém okolí, kdy se jedná o to, že by tam měly vlastně stát také ty větrníky někde v lese, to je taková novinka, ale přitom v Německu už je to běžné, tam už mají 3. takovou plochu větrníku přímo v lese, to v Rakousku ještě není, takže já děkuji, že se objevilo toto téma vlastně i v nové brožuře a že se zde zabýváme tématem, které je nové a především ve Waldfriedlu je to důležité, protože tady, kdybychom chtěli větrníky, tak by mohli být právě v lese. Tak, děkuji Martine, děkuji také za ta objasňující slova. A my se teď dostáváme k další ceně. Ta další cena je za dopravní systémy s obnovitelnou energií a zde získává cenu spolek Fahrvergnügen z Gössingenwagen v Dolním Rakousku a také společenství Bau- und Siedlungsgenossenschaft, kde je ředitelem pan Martin Schuster, takže já teď poprosím zástupce tohoto projektu, aby nám ho představil. Jedná se vlastně o takzvané vehicle to grid, to znamená o autobaterie, které dokáží energii uchovávat. To je něco, co v Rakousku není tak rozšířené.
Pěkné odpoledne a také srdečné díky za cenu. Já mám velkou radost z toho, že jsme se objevili vlastně zde na tomto místě, že jsme byli oceněni komisí, a to proto, že náš spolek je také, za ním stojí dvě hlavní oblasti. Jednak je to moje SNOčko GmbH a potom spolek Fahrvergnügen. Jsme vlastně dvě kanceláře, všichni se zabýváme vlastně mobilitou, a to více než 20 let, a zabývali jsme se už od roku 2013 tématem care sharing a elektroauta, a v těchto dimenzích jsme také ztroskotali. To říkám hned na začátek. Tak jak říkal pan profesor, sdílení nebo sharing, to je velmi obtížné téma, protože to prostě potřebuje ještě nějaký čas na to, aby tady vzniklo nějaké porozumění. Takže tady je místo, na které můžeme pracovat i na mobilitě, protože tady zatím to není tak rozšířené. Já poprosím o další folii, a tady máme téma mobilita a elektroauto, tam to tak nefunguje, jak bychom si to představovali, a proto jsme také hledali další možnosti zisku, a to je vlastně výměna vlastně proudu, a největším úspěchem byla baterie v aut. U aut tam jsme vlastně viděli, že v car sharingu ve sdílení aut 16 hodin denně to auto stojí, takže to máme 16 hodin času, abychom mohli využít auto baterii. V této oblasti a v této souvislosti jsme tvořili kartu Flex, kde se nám objevují různí poskytovatelé elektrické energie, kteří společně s námi se také ptali, jak by to šlo technicky, jak by se to dalo implementovat v oblasti techniky, a je to pro nás vůbec zajímavé. Zajímavé je to určitě, protože už máme 3 pobočky ve Stockerau, kde nás také ocenilo vlastně bytové družstvo, a potom máme další 2 oblasti. A máme tady dohromady 3 auta, a teď děláme takzvaný live Einstieg, neboli vlastně vstupujeme na platformu, kde uvidíte, kde se dají auta nabíjet a jak to zde může probíhat. Předám slovo kolegovi. Teď se momentálně nacházíme v Abstorfu na jednom obrázku, a tam máme 40 kWh neto kapacity, a máme zde partnerskou platformu. Tady vidíme 10 kW jako spotřebu, a naše auto zvládne vrátit 9,5 km, takže to vlastně odpovídá 1,5 kW do sítě. Takže auto dělá přesně to, co má dělat, to znamená redukovat spotřebu ze sítě. A když se podíváme na tu nabíjecí stanici, tak vlastně vidíte z OC toho auta máme tady 80%, a to navrácení do sítě je 10-15 kWh, které ještě máme k dispozici. Děkuji. Takže my jsme vlastně jako pilotní projekt, máme také 4. nabíjecí stanici v Neulengbach, tam máme 7 elektroaut, a Bauhofen Neulengbach je to zase takový projekt výzkumný, byl taky takto financován, a já ještě nemám úplně detailní data, ale kolega z výzkumného projektu říkal, že když si vezmeme 3% toho vozového parku, které budou mít baterie, a pokud je budeme schopni nahradit tou novou baterií, tak to
odpovídá polovině spotřeby v Rakousku. Takže 3% té flotily aut by nám stačilo. To znamená, že když to vlastně zkrátím, tak potřebujeme vlastně patřičnou nabídku, patřičná rozhraní, patřičnou technologii, kde se to bude nabízet a vidím v tom velký potenciál na to, abychom vlastně měli i nadbytek energie a dokázali je využít. Tak děkuji a doufám, že se tento koncept vehicle to grid a využití baterie, autobaterie jako zásobníků rozvine v Rakousku. A další cena je cena za vzdělávání. A tato cena jde do evangelického gymnázia ve 22. okrsku města Vídně a je to za projekt s názvem Energy with Spirit. Je to takový pionýrský projekt, který trvá už léta a je to projekt, který se týká toho gymnázia a internátu v Bad Goessen. A je to projekt, který se zabývá tím, že studenty a žáky chceme také seznámit s projektem energie, takže já poprosím zástupce tohoto projektu, by se dostavili k nám dopředu. Tak děkuji, velké díky za to, že jste nás dnes vyznamenali. Já se jmenuji Bente Knoll a chci vám představit projekt Energy with Spirit, což je pionýrský projekt v evangelickém prostředí. Na další folii vidíme, že je to poměrně velký tým, který za námi stojí, je to celé konsorcium, takže já chci poděkovat také našim podporovatelům a Energii fondu a naším cílem bylo vlastně realizovat tento 3letý projekt a zabývat se tím, jakým způsobem se dá zřídit solidární energetické společenství a sice v oblasti diakonie a evangelické církve. Takže jsme se skutečně zabývali tím, jak to prosadit a také jsme se zabývali změnou zákonných předpokladů a zabývali jsme se tématem solidárnosti, to znamená tím, aby skutečně se energie sdílela solidárně ve společenství a aby to bylo prosaditelné a v současnosti jsme si také řekli, že máme určité společenství občanů a že by bylo dobré je aktivovat a zapojit do těch procesů energetické transformace. V tom kontextu to vždycky znamená, že zde nechceme nikoho vynechat a je to téma, kterým jsme se zabývali společně s našimi partnery z evangelické církve a chtěli jsme být takovým pionýrským a vzorovým projektem. A proto jsme si vybrali 2 pilotní projekty, kde jsme prosadili náš projekt a to je solidární společenství energetické, které to chápeme tak, že bychom měli mít minimálně 10%, které se dál pošlou tam na zranitelné skupiny občanů ve společnosti a jak se to udělá konkrétně, tak na to máme 2 pilotní záměry, nebo měli jsme 2 pilotní záměry a to bylo za prvé projekt v Horním Rakousku, to vidíme na další folii, tady jsme už o pár kroků dál, tady jsme byli projektovým partnerem a naším dalším partnerem byl evangelický internát v Bad Goessen a jak vidíte na fotce, tak to byla už taková trošku starší budova, která byla podrobená rekonstrukci v předchozích 3 letech. Všechno se to renovovalo. Takže v současnosti je to jeden z nejmodernějších internátů a má místo pro 45 dětí, kteří z různých důvodů v týdnu se nevrací zpět do svých rodin, ale zůstávají v Bad Goessen, chodí na lokální školu
A tady na obrázku také vidíte, co se tam v posledních letech stalo. Je tam 78 kV pík energie a také se nám tady povedlo prosadit tady vlastně energetické společenství v udržitelném rozvoji a tato energetické společenství si myslím, že je to jediné energetické společenství, které má skutečně obchodní model, kde se podařilo implementovat 10% peněz, které jdou potom na ty zranitelné skupiny ve společnosti. Takže my jsme na to opravdu velmi hrdí, že se nám to povedlo. A ten druhý projekt vidíte na této folii, je to Evangelické gymnázium ve Vídni v 22. okrsku. Je to budova, která je několik let stará a na další folii vidíte fotovoltaiku, kterou jsme tam zřídili. Je to vlastně na obou domech, jednak na tom internetu i na tom gymnáziu. Tady se také zabýváme tématem vzdělávání v oblasti energetiky a tady chci samozřejmě předat slovo mému kolegovi, který zodpovídá za to, abychom nadchli i mladší generace. Ano, já také děkuji a srdečně vás všechny zdravím a na další folii vidíte ještě ten titul Leave no one behind, to znamená nezapomínejme na nikoho a jedná se o to, že do energetické transformace chceme zapojit každého. Na další folii vidíte možná seznam takových těch několika partnerů a samozřejmě také těch několika vzdělávacích materiálů a myslím si, že my jsme měli malé experimenty na základě různých modulů, cílovou skupinou byli učitelé nebo žáci a použití v oblasti biologie, chemie, fyziky a kde jsme chtěli vlastně prosadit toto téma a kde se nám, myslím, podařilo vytvořit různé přístupy, zábavné přístupy ve výukových materiálech, které se dají využít během čtvrt hodiny nebo hodinu nebo dokonce i celý den ve vyučování a to celé slouží k tomu, by se to mohlo využít pro žáky, dá se to i různě rozšířit a jedná se o to, aby se žáci dozvěděli něco o tomto tématu. Myslím si, že se nám tady podařila dobrá věc a důležité je, že se vlastně zapojit celé společenství ve škole, abychom nezapomínali také na učitele a já si myslím a vždycky mám radost toho, když se objeví učitele, kteří jsou nadšení fotovoltaikou, protože často se setkáváme s tím, že tady opravdu velké množství vědomostí už na základní škole a to je super a tady si myslím, že můžu hovořit o určité důvěře, že tu energetickou transformaci skutečně zvládneme. Tak, my chceme ještě dneska zastoupit vlastně našeho kolegu, takže já bych vám přečetla to, co nám poslal v písemné formě. Wolfgang Ernst je vlastně ředitel diakonie a vzdělávání a ten nám píše, že se omlouvá, že se nemůže dostavit, protože má korunu, ale píše také, mám velkou radost a jsem pyšný na to, že jsme byli oceněni touto cenou, protože tato cena je důležitá ve všech oblastech klasické sociální práci a je to také důležité pro trvale udržitelnou společnost s inkluzí. V našich školách a v našem reálném gymnáziu je pro nás důležité z perspektivy diakonie a evangelického vzdělávání, aby se naši žáci naučili něco o zodpovědnosti pro celou společnost a také se domnívám, že zodpovídáme za všechno, co na této planetě stvořil Bůh. Myslím si, že je důležité mít společenství a generace v rámci solidarity a to je důležité. Děkuji.
Takže děkujeme mnohokrát za tuto skvělou práci v oboru vzdělávání a my budeme pokračovat k projektu z jednoho světa nebo světovému projektu takzvanému, a to se hodí velmi dobře k aktivitám architektonické kanceláře pana Reinberga, který má sídlo i v Rumunsku. Je to velmi pěkný ekologicko-energetický projekt budovy. Bohužel za projekt se dnes nikdo nedostavil, takže my tímto srdečně poblahopřejeme architektům a této rumunské společnosti, která tedy tuto výstavbu, tento projekt iniciovala, a cenu předáme tedy později oběma nositelům a půjdeme hned dále k dalšímu oceněnému. A další oceněnou je paní doktorka Helga Kromp-Kolb, která se bohužel také omluvila. A všichni, bych řekl, ji asi znáte, takže ji nemusím nijak představovat. Každopádně ona si ve svém životě, myslím, neskutečně angažovala, jak všichni víme, tak se angažovala v oblasti klimatické změny a patří mezi nejangažovanější ženy v Rakousku, která něco dělá v této oblasti, a my tedy srdečně gratulujeme k zisku této ceny a při nejbližší možné příležitosti ve Vídni ji tuto cenu rádi předáme. A to už se dostáváme u další ceny, další ceně za osobní angažmá, a tu dostává paní magistra Patricia Lorenz. Wolfgang Bernhuber nepožádal, že by on vlastně převzal roli přednést laudáciho, a já mu tedy předám mikrofon. Je pro mne velkou ctí a radostí, že mohu říci pár slov o Patricii Lorenz, která není možná tak známá jako paní Helga Kromp-Kolb, ale přesto již více než 30 let, a to je potřeba si opravdu vychutnat, více než 30 let tvrdě pracuje v té aktivitě proti jaderné energii, podílí se na kritickém akcionismu na hranicích mezi Rakouskem a Českou republikou, a myslím si, že je to neskutečně zvídavá osoba, která s velkou vytrvalostí opravdu už si vybudovala i velké odborné znalosti. Myslím si, že málo kdo se jí v tomto vyrovná. Možná, že je Martin Ličaver, ale já myslím, že se stal v mezičase velkou expertkou a zaslouží si obrovský potlesk, protože za její výkon více než 30 let angažma proti tomu Goliášovi, vlastně proti těm obrům, za ten výkon si zaslouží velké uznání, a v tomto duchu tedy ti srdečně gratuluji k získání této ceny. No a to už jsme se dostali k závěru naší akce. Já bych měl ještě prosbu, abychom ještě udělali pak skupinovou fotografii. Samozřejmě dáme i mikrofon Patrici, tak ještě pár slov. Všechno, co ještě Wolfgang Bernhuber neřekl. 30 let, ano, dlouhá doba, nejen česko-rakouské pohraničí, ale také hodně v Bruselu, v Berlínu, v Bonnu, Evropský parlament, všechny možné parlamenty, a já bych chtěla také poděkovat, protože část té práce, která mě byla umožněna, probíhá i díky zemi Dolní Rakousko, která před 20 lety vlastně nás podpořila, mě podpořila s mou aktivitou
kde jsem řekl, že se vydám do Bruselu, a protože je tady paní Niederseer také, která se od té doby o to velmi dobře stará. Myslím, že už dlouho na tom dobře spolupracujeme. Děkuji za to. Takže děkuji za tu možnost a já bych ráda chtěla říci, že časy se moc nezlepšily. Sice se nezvyšuje moc počet jaderných elektráren, ale je tady více a více propagandy a peněz, které do nich tečou. To není úplně tak vidět, možná protože se to ztrácí v různých dokumentech a já právě jsem se dala za úlohu, abych to z toho filtrovala, abych to na to upozorňovala. Jsme tady proto, abychom prostě dělali lobbying, abychom prostě některé formulace třeba z těch legislativ dostali ven, takže spousta práce za 30 let. Když se někdo ptá, jak to dokážu vydržet, no je to o tom, že se prostě některé věci se nestaly díky tomu, což sice se nedá přímo prokázat, ale je to prostě dobrý pocit, když se něčemu zabránili. Patricie, já bych chtěl poděkovat za podporu v posledních 5 letech. My jsme také dokázali vytvořit jednu brožuru, abychom mohli vlastně dělat osvětu pro obyvatelstvo, aby to bylo neustále k dispozici, tak mám pro tebe jeden malý osobní dárek, a tady je QR kód na vlastně tu brožuru, a abys to měla hned k dispozici ráno při snídani, tak tento hrníček ti k tomu pomůže. Tak a ještě poprosím všechny oceněné, aby se sešli na skupinovou fotografii. Prosím také politické zástupce z regionu.